Nezávislost nebo smrt. Pokud nedostaneme žádnou revoluci, tak nechceme nic. Raději zemřeme. Nesvzdávalit a přidat se do tvého SMP. Podívej se, Georgi. Všechno, čeho se dotýká světlo, je naše království. Když nejde čas, tak čas vůdce stoupá a padá jako slunce. Jednoho dne slunce zajde nad mým časem a pak vyjde s tebou. Jako nový král. Mám ostře nebo mám mířit do nebedle? Tome, chci cokoliv, chci po tobě, aby si udělal cokoliv, co tvé srdce říká. Ty bastarde! My jsme ti věřili! 1, 2, 3, 4. Dreame, vím, co po mně chceš. 5, 6, 7, 8, 9, 10 kroků palce. Dreame, víš co, ty parchante? Proč teďka nebojíme? Proč nebojíš teď Tommy, hned? klid. Jděte, padejte ven! Wow! Erete, jak jsi mohl? Erete, já jsem se fakt zmařil celé Erete, poslouchej, myslím to nejslušnějším možným způsobu. Tohle posral. My jsme ve válce. Já! Nemáme žádné sletování. Žádné sletování pro vás. Nikdy tomu tak nemělo být. Počkat! Nějaké poslední slova? Ztratili jsme toho tolik. Chci vidět bílou vlajku. Bílé vlajky zítra vedle vaší záklny za Zobřesku, nebo jste mrtví.